Muzikálová komedie s detektivní zápletkou, to je Kvítek Mandragory. Jeho děj se točí okolo trojice mužů, kteří se v ženském přestrojení rozhodnou ukrást vzácný diamant. Premiéru tohoto muzikálu z hity Heleny Vondráčkové slavnostně uvedlo divadlo Broadway. Kvítek Mandragory není žádná kytka ani rostlina, ale je to nejdražší diamant světa, o jehož krádeži vlastně celý ten muzikál je. Snažili jsme se především pan scenarista a režisér Baláš tak, aby písně nebyly jenom přívažkem děje, ale logickým pokračováním. To znamená, každá z těch písní, a opravdu jsou tam všechny, od Dlouhý noce, Vzhůru k výškám, Sladké mámení, prostě všechny nejslavnější písně Heleny tam zazní, ale všechny mají své dějové místo. Producenti muzikálu vsadili nejen na zajímavý děj, ale i hvězdné herecké obsazení. V té hlavní roli se alternuje Míra Etzler se Sagwanem Tofy a v těch dalších hlavních rolích je Richard Genzer, Aleš Háma, Pepa Carda, Míra Nosek, Adéla Gondíková, Ivana Jirešová, Jarka Obermajerová, Pan Přeučil, Pepa Laufr a mnoho dalších. O hudební zpracování všech 26 skladeb se postaral Michal David. Ten dal mnoha z nich zcela novou podobu. Já jsem teda velice rád, že jsem byl poctěn tím a že jsem dostal tu důvěru, že můžu tyhle ty hity zpracovat trošku do muzikálové formy, protože přeci jenom je to malinko jinak, než to znáte třeba z originálu. Než muzikál si může dovolit různé změny, ty tam jsou samozřejmě. Například písnička Dvě malá křídla tu nejsou. Jsem vlastně dal do absolutně soulového hávu, což je úplně jiná forma, než jaký znáte v popu. Takže dá se v tom krásně pracovat a je to příjemný prostě, že tomu prostě hitu můžete dát úplně jiný formát. Muzikál má do konce roku naplánováno přibližně 80 repríz a o velkém zájmu diváků svědčí fakt, že velká část představení je už téměř vyprodaná.